strana 39 slovní úloha 3b přečteme si nákladní automobil měl přepravit 250 metrických centů cementu nosnost maximální náklad automobilu je 3 tuny nejméně kolikrát musel automobil jet aby odvezl celý náklad tak co z téhle té slovní úlohy vím? Vím, že se má přepravit. Přepravit. 250 metrických centů. Nosnost nákladní. Maximální náklad automobilu je 3 tuny. Takže auto uveze, to už tam psát nebudu, to by bylo moc, 3 tuny. No, a já musím zjistit nejméně kolikrát musel automobil jet. Tak, potrhneme si takový jednoduchý zápis. No, a když na to tady koukám, tak já se musím tady nejdříve vypořádat s tím letím. Tady mám tuny a metrické centy. To nemůže být najednou. Tak, asi budeme převádět na metrické centy. Takže jedna tuná. To je 10 metráků. 10 metrických centů, takže 3 tuny rovná se 30 metrických centů. Takže já mám nějakou velikánskou hromadu, 250 metrických centů, a teďka jezdí auto a vždycky po 30 metrických centech takhle bude ubírat. A já se ptám, kolikrát to auto. Tu hromadu, nakolikrát to auto tu hromadu odveze. Takže já musím těch 250 Vidělit těmi 30. Kolikrát se to tam, těch 30 do těch 250 vejde. Aha. Tak, kdybych počítal 25 děleno třemi, nejbližší nižší násobek by bylo 24, to by bylo 8. Jenže tady je 250. Je to všechno 10krát víc, takže to bude 240 30, takže to je 8krát. 8krát 30 je 240 a do 250 mi chybí 10. Vždycky u tohohle toho pro jistotu pro jistotu děláme zkoušku, takže zezadu 8krát 30 8krát 3 24 200 40, protože tady je tady 0 a 240 plus 10 rovná se 250. Tak, ale jaká byla otázka? Nejméně kolikrát musel automobil jet. Tak, tady je 8. Čili on musel jet 8 krát, jenže pozor ještě potom, by tady zbyla taková malá hromádka. 10 metrických centů. No ale on měl odvíst všechno, takže on pojede devětkrát. Osmkrát pojede plný a ještě pojede jednou a bude mít naloženo pouze 10 metrických centů. Je to tak? Aby automobil odvezl celý náklad, musel jet nejméně devětkrát. Ano, po osmi jízdách by ještě zbylo 10 metrických centů. Cementu neodvezeno, jasný, výborně. Takže pozor na ten zbytek. Tady jsme použili ty vědomosti z toho žlutého rámečku.